Po sezóně v Itálii se do České kotliny vrátil Honza Hadrava a přivítali jsme ho na terase sportovního areálu Hamr a zároveň jeho otce Milana. Hadráku, nejdřív než začneme, velká gratulace, protože e, italskou A1 jen tak, jen tak nikdo e, nevyhraje. Jaký byly oslavy? Protože ty asi byly trošku v bublině, nebo jak to tam jak to tam vlastně vypadalo? Tak v první řadě děkuju. E, no pokud vím, tak poslední, kdo vlastně vyhrál italskou A1 nebo Superligu, byl Hansa Štakr. A co se týče oslav, tak vzhledem vlastně k celé situaci, jak říkáš, e, tak uh, ta oslava byla mírná, bylo to prostě v bublině, chvíli jsme byli na hale, pak jsme měli večeři vlastně celý tým, plus vlastně rodiny, kdo, kdo chtěl, kdo, kdo vlastně, kdo mohl. A nakonec jsme šli jenom k asistentovi na, na, chvíli, vlastně na drink a to bylo vlastně všechno. Druhý den nic a den potom vlastně jsme měli oficiální večeři se zakončením a to bylo vlastně, vlastně v co se týče nějakých organizačních věcí, všechno. Milane, vím, že, vím, že jste jeli spolu, myslím, že to je dva dny zpátky. Jak ty si vzpomínal, ty jsi v Itálii taky působil, když jsi prostě jel, jezdil za Honzou. Vrátili se ti ty vzpomínky z tvého mládí? Určitě, já prostě do Itálie jezdím pravidelně teďka. Poslední rok ne, ale jinak, jinak, tam jezdím dvakrát, dvakrát do roka na beach volejbal a samozřejmě teď, když jsem měl pro Honzu, tak se mi vracely ty vzpomínky, když jsem hrával v Agrigentu a v Santa Croce v 90. letech italskou ligu. Ale nikdy se mi nepodařilo vyhrát titul, takže přeci jenom vyhrát Scudetto, jak se říká v Itálii, je, je něco. No a to úplně nejkratší cesta. Kdo řídil víc a kdo řídil líp? Tak kdo myslíš, to samozřejmě mě přemluvil, abychom jeli co nejdřív zpátky, že to odtahne a řídil 400 kg 300 km. Takže takže 50-50. Honzo, jaký byl ten život v Itálii? Protože byl poznamenaný COVIDem, samozřejmě nejlepší světová liga, ale zase neúplně dobrá životní situace. Jak jste to tam s rodinou prožívali, jak po rodinné stránce a ty po té sportovní? Tak samozřejmě, než jsem tam šel, tak jsem měl ty očekávání samozřejmě jiný nebo větší než skutečnost, než jak se naplnili. Uh, trošku jsem byl zklamený z toho, že jsem neměl možnost hrát vlastně před, uh, před publikem, že jsem neviděl, jak ta atmosféra v Itálii je, protože vím, že některých uh, týmech nebo některé zápasy jsou dost bouřlivé, takže v tomto ohledu mě to trošku mrzí, že jsem o tohle přišel. Na druhou stranu ve finále, jak jsem říkal, vyhráli jsme, tak zaplať pámbů. Bůh ví, jak by to třeba bylo s fanouškama a celkově, jak by jsme se vedli. No a co se týče vlastně té rodiny, tak to samozřejmě bylo těžké, protože i pro mě to bylo náročné, jednak uh, i když jsem nehrál, tak prostě po mentální stránce furt uh, člověk se musí koncentrovat na maximum, na ten, minimálně na ten trénink, nebo být pořád připravený v zápase, že tam jde. A, a je to prostě těžký jenom trénovat a, a ne vědět, ale prostě někde tam vzadu trošku vědět nebo spolíhat nebo nebo doufat jenom, že se tam podívá, nebo že prostě, že tam půjde ani na servis, na blok, nebo když se nebude dařit samozřejmě, ale prostě nechci zase přát, nebo nechtěl jsem přát někomu z těch spoluhráčů, aby se jim nedařilo, nebo tomu vlastně univerzálu, kam bylo se mu nedařilo. Chtěl jsem, aby jsme vyhráli a jsem rád, že se to podařilo, mám tuhle tu zkušenost a co nic, no, je, otoč, je čas otočit stránku a teď je vlastně Nároďák a pak a další sezona, která doufám, že, že vyjde líp. Je jasný, že bez těch diváků, ten sport se pro ty diváky dělá. Řekni ty něco k italským divákům, protože ty jsi zažil ty, ty nabitý haly. Já jsem to zažil samozřejmě, jiná atmosféra je na jihu. Itálie a jiná atmosféra je na severu. Jo? Na severu řekněme, když to řeknu, když to zavobalím, jsou kulturnější, na jihu je to prostě taková divočina, že jsou schopní vytrhat sedačky, házet, mince. Mně se podařilo, mně se podařilo v Kaliari, na Sardiny, trošku poštvat publikum, takže jsem se málem pak nedostal do šatny a ze šatny, takže prostě mám s tím, ale pak jsme si plácli bylo všechno dobrý, ale tam stačí trošičku, trošičku lehká sypačka na ty, ty fózy a na, to nebyly to nebyly časy, kdy byli všude, byli všude policajti, tam prostě oni najednou se vyřítili a museli mi pomáhat trošku soupeřovi hráči, aby jsem se dostal do šatny, protože už to tam řvalo. Ještě, Honzo, k tomu volejbalovému životu, když teda pominu profíky, jak, jaké je sportovní život, dětský tréninky, mini volejbaly, juniorské kategorie. Hraje se tam, trénuje se tam, nebo, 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 je to mrtvý jako u nás? Co mám zprávy, tak nějakým způsobem ty, ty mládežníci trénují, ne všichni. Bylo to takový jakoby na střídačku, třeba u nás. Vlastně Měli jsme tým mládeže, vím, že se jim vlastně tam ukázal COVID a tím, že my jsme byli, my jsme dlouhou dobu COVID neměli vlastně až na začátku nebo před začátkem playoff. Tak okamžitě ten tým jakoby mládežnický zastavili, protože jsme trénovali ve stejný, ale nevím, jestli jsme do, do kontaktu jsme skoro nepřišli, ale prostě okamžitě to zatrhli nebo zastavili na, na nějakou dobu nebo nevím, jestli to rozběhli, to už nevím. Ale zastavilo se to prostě a ta mládež třeba Lube tak stála, ale jsou jiný kluby, prostě i nároďáky, který měli možnost trénovat, který, který se připravovali a tomhle tom, v tom, nebo co tak vím, jo, nejsem si jistý, teďka bych nechtěl vymýšlet nebo říkat nesmysly, ale co vím, tak prostě měli možnost nějak se připravovat, trénovat nebo udržovat se sice v okleštěných možnostech, ale měli, to samé školy prostě fungovaly, s kroužkama nevím tak je škoda, že u nás o to ty děti prostě přišly o těch 9 měsíců o ten rok, protože prostě si myslím v té mládeži, jakmile uteče jeden rok, to samý s učivem, to samý prostě podle mě u těch volejbalistů, nebo u těch sportovců prostě ta, ty mládežníci toho pobírají nejvíc a co se naučí, tak už se těžko bude dohánět, no, nebo ne, vůbec se to nedá dohnat, takže v tomhle je to škoda u nás třeba, si myslím. Hodně se tady probíral odchod trenéra. Uh, vlastně ty, vy jste během sezóny změnili trenéra, ale bylo to, tady se říkalo, den ze, dá se říct, ze dne na den. Uh, jak jste, to, to cítil ty a zažil jste to někdy, jako, že by relativně úspěšný trenér najednou prostě konec a, a, a další a jdeme dál? Ze dne na den to úplně nebylo, protože tam byly prostě zprávy a už, už na podzim byly, prostě ty, byly tam nějaký tlaky. Uh, možná i trošku neschody. Myslím si, že i trenér to trošku věděl, nebo protože prostě několikrát jsme měli prostě schůzku reunione, kde se řešilo prostě po prvním prohraném zápase, my jsme měli schůzku ligovým. Takže tam ty tlaky jsou vysoké, to očekávání vysoký a, a, i když se nám dařilo tak v sezóně, tak občas jsme měli takový výkyvy, že jsme prostě prohráli se soupeřem, kterým bychom měli vyhrát. A, a, nebo Třeba když s Vibem jsme dvakrát prohráli, když pominu ten poslední zápas, to byl poslední zápas základní části, druhý zápas s Vibem, tak to už bylo rozhodnuto, tam už tam jsme třeba dostali šanci, my co nehrajem, ale, ale jinak jakoby nebylo to ze dne na den a, a spousta lidí do toho nevidí, prostě nemůžu tady říkat, co, co se dělo prostě všetně, kdo, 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 jak, vycházel, ale prostě nebylo to, nebylo to prostě nějaký náhlý, náhlý řešení nebo prostě řešení úplitlý rychlou jehlou prostě, nebo horkou jehlou, protože už tam byly prostě náznaky z podzimu a, a zatím ne, nebyla, ne, nebyla příležitost, ale nebyl důvod, ale prostě Champions League ten první zápas, co jsme prohráli doma se Zaxou 3-1, tak podle mě klub už nechtěl čekat dál že a chtěl navíc nás dostat asi maximum v tom dalším zápase a pak v playoff. Sice jsme prohráli ve zlatém setu se sou, ale vyhráli jsme 3-0 a pak jsme prohráli zlatý se 16-14. U, u soupeře, protože jsme postupovali z druhého místa, takže si myslím, že ten účel to splnilo, ale jinak Jinak, jinak, nebylo to prostě najednou náhlý řešení, třeba jako u Perugie, která vyměnila, která vyměnila trenéra po prvním prohraném zápase v finále. V tom vyhazování trenérů v Itálii, tak mi to podobně jak ve fotbale, ale já jsem snad nezažil, aby ve, ve finále italské ligy ve, fotbalu, ve volejbaloví. Po prvním prohraném zápase prostě Mančaf vyhodil trenéra, což se stalo v Perugii. Nám známý Hainen, který prohrál první zápas, tak šel. Teď tě čeká reprezentace Golden European League a mistrovství Evropy. Seš ambasádorem mistrovství Evropy. Těšíš se a jaké je očekávání? Celkově já se těším na národák moc, protože, jak jsem říkal, to, to hraní moc nebylo a, a, chci si spravit chuť. Doufám, že, že mě trenér nominuje na, na Evropu nebo i na Golden European League. Chci předbíhat, aby to, abych měl možnost prostě Hrát nebo víc hrát a prostě dostat se zpátky do toho herního, herního rytmu, který mi možná trošku chybí, ale, ale já si myslím, že to bude otázka pár, pár dní, pár, pár zápasů a, a snad budu zpátky v, v té stejné formě jako před rokem nebo před rokem a půl, před dvěma, abych, a, abych mohl pomoct klukům na hřišti. A, a samozřejmě se všichni moc těšíme a doufáme, že minimálně třeba ta Evropa bude možnost. A, absolvovat s divákama. A věříme, věříme taky, e, seš ambasádorem. Co to pro tebe bude vlastně v tomhle následujícím nebo budoucím období do té Evropy znamenat? Máš už nějaké informace, jaký, jaký, budou, jaký budou po tobě požadavky mimo ten volejbal? Mám informace, že nějaký asi nahrávání, nějaký focení, ale pro mě to ve finále neznamená nic, pro mě to bude furt stejný a, a hrát hrát se budu snažit furt stejně, takže v tomto ohledu není to, neberu to tak, že to je nějaká zodpovědnost, nebo že, že se s toho mám v uvozovkách podělat nebo něco takového, ale, ale, je to fajn, ale já jsem tam hlavně od hraní a ne od, od řešení různých těch, já nevím, focení a tohle, takže jsem rád, že, že, že mě s vás potéž mu trenér nebo kdokoliv nominoval, ale, ale důležitý bude hlavně hra hřiště hraní. Sportování mládeže je momentálně velkým tématem v České republice. Neměl jsi v hlavě nějakou akci, kterou, protože jsi známý volejbalista, reprezentant, nějakou akci, která by právě podpořila to, aby ty děcka se na ty hřiště mohly vrátit? Nějaký různý projekty jsem tak jako přemýšlel během toho, během toho roku nebo během toho, toho času, co jsem měl prostě volný, nebo co jsem měl přemýšlený, ale zatím nic čemu jsem se nedopíděl. A určitě, když bych něco zorganizoval, samozřejmě musel by to být stoprocentně prostě legální, nebo nechtěl bych obcházet prostě nařízení ani tak, ale, ale je to fakt škoda, no? prostě že ty děti neměly možnost sportovat, neměli možnost trénovat, chodit do škol. A, a takhle jim pomoc by bylo, bylo, bylo fajn a myslím si, že třeba s klukama nároďáků tam bude mít třeba nějaké možnosti pomoct. třeba doufám, že ten mini volejbal se bude hrát a že tři, rádi přijdeme prostě zase za těma dětma se ukázat a minimálně to a, a prostě dát jim autografy, když oni budou stát a, a vyfotit se s nimi. ty jsi, ty jsi trošku od čestek utekl k bíči. <laughs> Za prvé, první otázka se tě zeptám, proč? <laughs> a druhá věc je, to bude druhá otázka, dá se říct podobná, co jsem měl teďka na Honzu. Jak vy tady v Reálu Hammer se vyrovnáváte s touhletou situací a jak se připravujete na to, že ty děcka by se snad každou chvíli na ty kurty měly vrátit, i když u toho bíče je to asi jednodušší než u těch čestek? Tak v Bíči vlastně mě to tahlo už v 90. letech. Já jsem v podstatě, v, v, když to řeknu, v 90. byl poprvé na Bíči v Itálii, nebo v 89. se Zdenekem Václavíkem, s Paldou, s Bačou jsme byli na turnaji v Itálii. Takže vlastně já jsem ten Bíč hrál hned od začátku tady. To ne, že bych k němu utek, ale hrál jsem, samozřejmě mě živil Šestkovej, byl jsem nejdřív volejbalista a pak až Bíč. pak ke konci kalily jsem hrál Bíč víc. A samozřejmě začal jsem se věnovat s Žávou i bíčovým juniorskému národáku, kam jsem vzal vlastně Honzu, takže od roku 2005 6 jsem pět let dělal juniorský bíčový národák přes léto. A potom vlastně po nějakým vyhození z Kladenského volejbalu s Honzou Svobodou, tak jsem potřeboval práci a v tom bíči vlastně ty práce je možná daleko víc než, než v těch Šeskách. Když se chceš divit Českama, tak to je pro 10 trenérů na zdar a nebo možná pro šest, protože některé týmy prostě ani trenéry mají jenom furt svý stálý a v tom bíči přeci jenom ta obživa je snaší a navíc to dělám rád, protože ten bíč mě baví. Druhá otázka, jak, jak my tady bíčujeme nebo trénujeme, tak venkovní sportoviště už, už nějakým způsobem můžou jet. My se snažíme jet v nějakém dodržování systému, který je nastavený, ale v podstatě venkovní sporty už jsme rozjeli v dodržování nějakých rozestupů, počtu na, na hřiště a podobně. Samozřejmě nefungují sprchy, nefungují šatny, takže v tomhle omezeném množství už chceme, aby děti sportovali, nebo se tady chodí s nimi dělat kondice po nějakých počtech a podobně. Jsem tě tady potkal v testovacím stanu na COVID. Jaká to je zkušenost a jaká to je práce vlastně potkávat ka ka každou chvíli potenciálně nemocný lidi? Je pravda, že jsme pomáhali. My jsme se tam točili, dalo by se říct, tady sportovci nebo trenéři z celého Hamru, takže třeba jsem měl službu jednou, jednou za týden, taková pomoc pro ten covid a v podstatě si to tam nepřipouště. Já jsem si to teda nepřipouštěl, i když nám pak nabídli prioritně vakcínu, protože jsme byli jakoby v první linii, my jsme dělali hlavně u administrativy, ale je to zajímavé. Bylo to náročné, protože jsme začínali v půl osmí ráno, a končili jsme v 8 večí s půlhodinovou přestávkou nebo s 300 hodinovou Takže v podstatě, když byly ty nejtěžší doby, kde bylo prostě třeba 300-400 lidí, když tam přijíždělo, tak v podstatě si se nezastavil a bylo to teda hodně náročné na, na psychiku. A docela mě to zase v něčem posunulo, protože jsem zjistil, že v podstatě, když se ten organismus dostane do stresu, tak zastaví jakýkoliv možnosti nebo vylučování, že se ti nechce na záchod, že nemáš hlad, že nemáš žízeň. Postr... Normálně si to zakážeš a omezíš to. Fakt je to tak. No. Téma volejbal v rodině ze všech stran uh, musí, musí, být, musí zajímavý. Uh, jak to probíhá? Probíhá to v klidu nebo, nebo máte, máte ostřejší výměny názorů? Začneme tebou, Milane? Jakýkoliv, když přijedeme za dědou, za mým tátou, za dědou od Honzi, tak Okamžitě volejbal. V podstatě moje všechny děti dělají volejbal, Segra dělala volejbal, její dcera dělá volejbal, už se nám tam hrne další větev v Javoronoku, takže normálně jenom volejbal v podstatě. U nás je volejbal. Díky Honzovi teda ten Java. Raději ti, hle, děda, táta, dostáváš rady a jak je přijímáš? Je. Tak táta mi radí samozřejmě. Když se, když se, bavíme, tak samozřejmě a se o volejbale, tak nějaký rady mi dává, ale největší teda rady a známky, známku je nějak ve škole, mi dává, dává, děda Pepa tak ten mi píše kolikrát, ten mi píše na Facebooku, ten tomu je, kolik moje je dědovi? 86, 85, let. 85 let. Na Facebooku mi píše, na, píše mi přes Instagram, takže každý zápal, zápas vohodnocený známkou, od jedničky do pětky, jako ve škole, a každou tu činnost, a tohle nezavírej, nezatahuj, furt sleduj blog, to je prostě takže to, a já kolikrát ani nesnínu odpovědět prostě, nebo, nebo, zapomenu pak mu odpovědět, tak mu sem tam volám, tak doufám, že on už je teda tak už bude nějak možnost, tak se za ním třeba až trošku nároďák, nebo po nároďáku, tak se za ním asi stavím a, a, on mi samozřejmě dá další rady, další rady co a jak a zhodnotí ten nároďák podle mě. Chtěli byste něco vzkázat? Volejbalové rodině v této neúplně příjemné době a pozbudit? Můj zkaz je takový, že doufám, že začneme hrát, že začnou turnaje, protože ty turné v Čechách byly v podstatě a to ty cábovíš dobře jiný, než v podstatě na celém světě. Takže tady ty turné asi těm volejbalistům chybí, a už teďka jsem jezdil sporadicky, ale dřevěnice nebo osadní turné, doufám, že se rozjedou. A máme tady Evropu, tak doufejme, že prostě to bude s divákama a že reprezentace dojde co nejdál. Takže doufejme, že všichni, celá veřejnost se opírá na Evropu, protože to je jeden ze styčných sportovních, sportovních akcí pro Českou republiku letos. Doufejme, že s divákama. To je můj zkaz. Všichni na Evropu. To samé, co říkal vlastně táta, že tady prostě ty turnaje fungovaly. Ty, teď tu máme mini volejbal, máme tu mládež, máme tu prostě bíčový turné. Doufám, že taky budu moct možnost participovat v nějakém to meziobdobí. No a samozřejmě, jak jsem říkal, ty diváci na Evropě, myslím si, že bez nich to bude hodně těžký, protože tam de facto přijdeme o tu možnost toho domácího prostředí, bylo by to jako kdyby jsme jeli úplně na druhý konec světa, protože bez těch diváků to nebude stejný a ta prázdná hala je prostě je to prostě zvláštní, no, hrát prázdnou, poloprázdnou, nebo z 95% prostě prázdnou halou je prostě jiný, než když je ta hala naplněná z poloviny nebo prostě úplně plná, tak bylo by to škoda, bylo by to škoda pro, pro Česko, bylo by to škoda pro celkově pro, pro, jako pro volejbal, vlastně evropský volejbal, když poslední Evropa se odehrála normálně s divákama, tak bylo by fajn, kdyby už tato, kdyby to bylo vlastně, kdyby jsme zatím udělali tlustou čáru a, a začalo to třeba olympiádou a pak vlastně postupně přešlo, s těma divákama a postupně přešlo na ty další akce, což je Evropa, kterou budeme hrát. Tak jo, kluci, dík, přeju hodně zdraví, děkuji za váš čas a asi všichni se budem, budem, všichni si budeme přát, aby jsme tuhle tu blbou dobu měli za sebou.